Další velkou slabinou je koroze. Kvalita v devadesátkách. Dívat pod... Ale zadní pneumatiky určitě na výměnu. Přátelé, ještě než celé dnešní video začne, tak jsem si říkal, že už jsem vám dlouho nepoděkoval. Nepoděkoval jsem vám dlouho za vaši přízeň, za to, že mě sledujete, za to, že mě slušně komentujete. Samozřejmě vždycky se někdo najde, kdo bude hejtovat. To prostě takhle je, to takhle funguje. Ale i tak vám všem, i těm hejtrům, já bych chtěl všem poděkovat, protože i v těch hejtrech občas může být nějaká pravda, já se tomu vůbec nebráním a samozřejmě může být i nějaká pravda, je tam i hodně pravd kolem těch elektroaut třeba, ale asi bych tu diskuzi teďka nechtěl tady rozjíždět. Každopádně chtěl bych fakt všem moc poděkovat za to, že mě sledujete, že mě odebíráte, protože je to ten důvod, proč to dělám, proč to točím. Není to proto, abych na těch videích zbohatil, ale proto, abych se s váma mohl podělit o nějaké základní zkušenosti, které mám a které vám můžu třeba říct a předat. A občas je to pro mě těžký, chci se omluvit všem, kterým jsem třeba neodepsal nebo nestihl jsem odepsat, práce je hrozně moc. Ačkoliv, když jezdíme s Mirkem, s Richardem a já, jezdíme po prověrkách, snažíme se pro vás, pro všechny, prověřovat auta. V České republice jsme schopni téměř do 24 hodin, maximálně do 48 hodin, ty auta prověřit. V Německu jsme schopni do 3 dnů to auto prověřit, takže se pro vás fakt snažíme, ať ta služba je rychlá, ať vám to auto neuteče, ale zároveň samozřejmě s maximální pečlivostí a kvalitou, tak ať je ta práce odvedená. Ať jste šťastní, ať jezdíte v dobrých, ve výběrových autech. Takže ještě jednou moc vám všem děkuju. A ještě se vám chtěl říct, že vlastně na českém trhu jsem vyzkoušel novou značku oblečení, která vznikla a musím říct, že jsem s ní zatím spokojený. Dělám si srandu, ne, jenom jsme si pořídili s kolegy nějaký firemní oblečení, ať vypadáme všichni nějak stejně, nebo ať trošku reprezentujeme. Žádná značka nová na trhu není. Ještě bych si říkal, že by bylo fajn, kdybych se vyjádřil, spousta z vás se mě ptá, jestli neplánuju přejít na Hero Hero. Nemám to v plánu. Rozhodně ne. Nějaký plány byly, že bych udělal třeba nějakou akademii, kde bych lidi vyloženě učil, jak se auta úplně od začátku prostě učit, jak ty auta si prověřovat, aby si mohli sami třeba nějakým způsobem časem auta prověřovat, ale tohle to je spíš jenom v plenkách, ale Hero neplánuju. Myslím si, že to už je možná i pravděpodobnější, že budu dřív na OnlyFans, než na Hero Hero. Tak jo, a teď už pojďme na video, dneska to bude fakt mazec. Ahoj přátelé, vítám vás u dalšího videa, jsem vyjetý v Německu, ne moc vyspaný, ale natěšený na nové zážitky a hlavně zajímavé ojetiny, tak pojďme na to. Ještě jednou ahoj, zdraví vás Mati Horňák z výběrových aut. Ten, kdo mě ještě nezná, tak se svými kolegy se zabýváme prověřováním ojetých vozidel jak v České republice, tak v Německu, samozřejmě pro naše klienty, ne pro nás. A zároveň kolega Ondra pomáhá s prodejem, takzvaného komisním prodejem s takovým osobnějším přístupem, takže kdyby někdo potřeboval prodat auto, tak určitě se nás můžete obrátit. Dneska jsem už v Německu, ukážeme si hned ze začátku za mě zajímavou ojetinu, protože se dá pořídit za podobné peníze jako například třeba trojkovej Superb. A musím říct, že pro někoho třeba, kdo moc úplně nejezdí, tolik kilometrů třeba, aby to auto nějakým způsobem znehodnotil, tak by přijde to jako opravdu zajímavá ojetina a řekl bych, co se týče spolehlivosti, minimálně srovnatelná nejlepší. Dost keců, pojďme na to. Studený start je relativně v pořádku, co je důležité, tak naftové motory, hlavně čtyřválce od Mercedesu jsou poměrně hlučnější, je to spíš vlastnost, než úplně vada těch motorů a také klínový řemen jde trošku slyšet, ale řekl bych, že to je v nějaké
takové jako rozumné míře, nic zásadního zatím. Auto si ukážeme hlavně jako celek. Řeknu vám všechno, co na tom autě je špatně, pokud to bude přece jenom možné, ale prodávající mi tady stojí většině za zadkem a jak jistě víte, tak není to vždycky úplně možné úplně plně vás o všem informovat. Pojďme si říct nějaký bližší informace k autu. Přední pneumatiky, zimáky, s nějakou drobnou opatrností si myslím, že zvládnou ještě jednu sezónu. Zadní pneumatiky, když se podíváte, tak bohužel pravá strana je malinko víc světá než úplně ta levá. Samozřejmě může to znamenat nějaký problém s geometrií vozidla. To samozřejmě teďka já tady ve svých podmínkách nemám šanci zjistit, ale zadní pneumatiky určitě na výměnu. Pán mi říkal, dívejte se, má to stříbrný středy, ty kotouče jsou zánovní. To jsou přesně poznámky lidí, kteří se v těch věcech úplně moc nevyznají, jdou do hloubky, ale zadní kotouče mají poměrně hodně výraznou hranu, destičky nemají téměř žádný už brzdící materiál, litá kola jsou téměř všechna poměrně dost odřená, ale pozor, nejdůležitější, k čemu se chci dostat, tak je lakování, nějaká nehoda a podobně. Firma, která vám na internetu prověřuje takový ty věci, kde vám najde v těch registrech, co bylo lakovaný a tak dále. Vlastně o tom autě jako takové vám to neřekne vůbec nic, je to pouze taková berlička, která vám pomůže třeba s tím, jestli to auto mělo nějakou nehodu. A stejně i ty informace, které tam dostanete, tak je potřeba si vždycky ověřit. Lakovaný jediný díl, který jsem na tom autě našel, tak je zadní nárazník. Nehoda je tam zaznamenána od 1500 do 3000 euro, což jako na rovinu je to poměrně velké rozpětí, ale jak říkám, je to aspoň taková fajn berlička. Aspoň víme, že se s tím autem něco dělo a tomu autu přijdete a víte aspoň, co se zaměřit. Samozřejmě spousta těch věcí, spousta těch incidentů, které tam jsou zapsané, tak buď můžou být napsaný špatně, anebo zároveň s čím se setkávám, tak poslední době dokonce i u firem, které prodávají auta po leasingách, najdu spoustu věcí, které vůbec v těch záznamech nikde ani nejsou. Ano, i dneska se opravují auta, které jsou na leasing, jinde nebo bokem, mimo autorizáky. Nevím, z jakého důvodu se to dělá, jestli právě kvůli toho byl nebo žádný záznam, ale prostě děje se to. Máme tady Mercedes, nesmí chybět chlupy v interiéru. Na druhou stranu řekl bych, že to je taková ta lepší varianta, než úplně, kdyby tam někdo kouřil, protože je přece jenom většinou, když někdo vozí zvíře a má ho rád v autě, tak v tom autě zároveň nekouří. Tohle to je jenom mokrá sedačka, protože prodávající lezl do auta, otřel se tady někde o kus auta, pán je trošku větší, takže pak ten tu mokrou tu nanesl dovnitř. Trošku špinavý interiér, drobně. Já si rovnitka projíždím už diagnostiku. Bohužel, co tak ty auta v Německu se moc před prodejem nemijou. To jsme si několika ukazovali. Piano Black, odřený, klasika. Dá se to do jisté míry trošku rozbrousit, ale chce to cit. A jak říkám, zase světlý interiér, jak jsme si ukazovali v posledním videu, někde s oktávkou, tak spousta z vás psalo, že by se to v životě nekoupilo. Na druhou stranu, jako vypadá to fakt krásně. Je pravda, že s tou šedou barvou to úplně tak nevynikne, ale ten krémový interiér vypadá fakt hezky a vím, že jako spousta lidí to naopak vyhledává. Auto je z roku 2017, najeto má zhruba 120 000 km. Původ auta Belgie, prodávaný v Německu. Přední kotouče se skama relativně hezký. Auto má dost kosmetických vad, různých škrábanců, který samozřejmě budou rozleštit, ale taky jsem tady našel škrábance, který už potom moc nerozleštíme. A taky jsem viděl, že už někdo to tady trošku zkoušel leštit, ale řekl bych, že spíš jenom jednokrokově, že to nebylo žádné hloubkové broušení. Každopádně samozřejmě je to 6leté auto, má nějaký nárok už, nějaký škrábance, tady spíš možná od psa poškrábaný, pátý dveře, chlupy jdou trošku vidět. Nic úplně, co by mě extra rušilo. Zkusíme si zajízdy hlavně, jestli nepůjde se cítit ten pes a tak dále. A zároveň, co na to řekne klient, to je vždycky nejdůležitější. Na tom Prahu tady máme trošku vytlačený, většinou to je, že vám něco na to spadne, nebo někdo nechá pás ve dveřích a pak to takhle dopadá.
ale zatím s tím autem nemám žádný zásadnější problém. Jak vidíte, je to fakt umazaný akorát, no. Pořádně se to vyčistí. Studený start dáváme do prostřihu. S tím jsem žádný zásadnější problém také neměl. A asi se budeme s autem svíst, no. Máme ho proměřený, zkontrolovaný, alespoň takhle základně, vizuálně. Co musím říct, tak je mi trošku nepříjemný, že prodávající za mnou stále chodí a říká mi někde kamaráde, jak si věříme, ne, jako je to dobrý auto, prošlo to TÜVkem německým a takový řeči. Já vždycky trošku jsem opatrný a malinko nedůvěřivej právě k lidem, kteří mi říkají hned kamaráde a všechny tyhle ty věci. Není to teda Turek, je to, vypadá to na normálního Němce, ale každopádně co, tak jak říkám, nezbuzuje to v mě úplně důvěru, protože já teda prodávající v Německu jako svý kamarády úplně nepovažuju. Takže jdeme se to dál kontrolovat a samozřejmě zase ovšem, co na co přijdu, tak vás rád, nebo se s váma o to rád podělím. Co mě zajímá, tak váš názor na ten displej, který tady je místo budíku. Komu z vás se to víc líbí než budíky a naopak, zároveň proč? Já musím říct svůj názor, že mě se rozhodně u Ečka líbí mnohem víc ty analogové budíky. Je to taková větší klasika za mě a tenhle ten displej, jelikož je malej, tak působí to na mě hrozně lacině. Jako ostatně jako všechny displeje, které většinou jsou. Je pravda, že jsem si ten Piano Black zavřel, tak jak vidíte, tak je hodně poškrábaný. Většinou tady lidi něco na to pokládají a takhle to přesně dopadá. Je fajn, když čelní sklo uschne, tak spousta věcí vyleze ve spodní části jedna prasklina, ve vrchní části druhá prasklina. Sice u nás to projde, jo? Ono je to do 2 cm. Je to sice v zorném poli, je to do 2 cm. Na STK si trošku popindaj, ale musí to projít. I policisté vás za tady tohleto nemůžou pokutovat, ale samozřejmě, když si kupujete auto za 24 000 €, ano, slyšíte správně, v tomhletom videu můžu říct cenovku, tak byste asi tyhle ty praskliny úplně na tom čelním skle nechtěli mít. Zároveň, jak jsem říkal, že je ten interiér špinavý, tak vidíte, že prostě tady, jo, všechno něco postříkaný v zadní části. Taky špína nahoře. No, na to, že mi to prodává nějaký kamarád v Německu. Samozřejmě v uvozovkách, jo, neberte mě vážně, tak musím říct zatím nic moc. No. Je to takový dost opoužívaný auto. Kdybych to měl oznámkovat, tak bych mu dal takovou trojku. Ono to auto asi technicky nebude úplně špatný, ale na druhou stranu já bych asi chtěl trošku víc. No. Rozhodně výběrový auto to není. Takovou klasickou vadou Mercedesu a hlavně Ečkových, ale vidím to i u Vček, u všech těch modelů, že jsou slyšet panty ve dveřích. Je to standardní a bohužel řešíme to téměř u každého Mercedesu. Máte takový ten typický zvuk 120 v 90, jak jste slýchávali, tak tady ten zvuk je taky a bohužel být by neměl. Tak si tady stojím u auta, měřím si lak a dívejte se, s čím borec přijede do práce. Takhle se má jezdit do práce, s takovýmhle autem. A tak mu to se spojkou moc nejde, vypadá. Vypadá, že v tomhle bazaru s podhuštěnýma pneumatikama mají asi celkově problém. Auto se využívalo opravdu, řekl bych, rodinně, protože když se podíváte na tu přední sedačku, jak je okopaná, zároveň vypadá vzadu, tak nejspíš se tady opravdu vozili děti. Když se podíváte do těch míst, kam se dává Isofix, tak taky vypadá, že se to používalo. Takže nejspíš se jedná o rodinné vozidlo, což samozřejmě ničemu asi nevadí, protože takhle v tomhletom nějakém trendu to bude pokračovat dál. Ale stále si říkám, jako jestli to je auto, který bych si za ty peníze chtěl koupit. Schválně napište vy svůj názor do komentáře, co na to říkáte. Není to žádná topovka. Ale zase věřím, že kdyby někdo jel sem, tak spoustu věcí zase neuvidí na tom autě a připadá mu dobrý. Krom toho, že je dost špinavý, tak jako úplně extrémní zásadního tady není, ale už jsem viděl krásnější Mercedesy. A ještě jedna věc, asi jsem se měl potřebu zase trošku se vyjádřit k těm stříbrným středům, jak mě přesvědčoval prodávající, že ty kotouče ze skama jsou zánovní, protože ty středy jsou stříbrný. Přátelé, prosím vás, nepleťte si stříbrnou a stříbrnou. Dokonce v České republice existuje hromada prodejců, kteří si dají tu práci s tím autem, že ty středy okartáčují a nastříkají na stříbrno. Právě kvůli toho, aby když někdo přijde, tak aby si myslel, že ty kotouče jsou zánovní. A fakt tomu takhle není. Jak vidíte, tak ty kola jsou dodrbaný úplně všechny všude. I tady. A i tady. No a ještě tady.
Přátelé, chápete to? Já myslím, že nic hezčího než to růžovýho tady nebude. A dívejte se na tenhle ten krásný kousek. Wow, neskutečný. Vůbec se mi to nelíbí, že mi to rozptiluje od práce a já tady potřebuji makat, a ne koukat se po autech. Přátelé, tak já se jedu s autem projet a chtěl bych se omluvit všem Němcům, protože jsem říkal, že pán je Němec, ale ptal jsem se pana, odkud je původem, a říkal mi, že je Maďar, takže chtěl bych se omluvit všem Němcům, že jsem řekl takovouhle dezinformaci, a zároveň chtěl bych se zeptat všech Slováků, kteří mě sledujou, protože pán, když jsem mu řekl, že jsem se narodil na Slovensku, tak mi přestal říkat kamaráde. Oni asi Slováci s Maďarama moc neumí být kamarádi, co? Já se jedu s autem projet, slíbil jsem mu, že nepojedu nikam extrémně daleko. Uvidíme, jak to pojede, jak se to bude chovat, dáme se tam navigace, abychom se tady nikde nestratili. A samozřejmě z cesty, pokud to bude možné, aspoň trošku, tak se vám ozvu a řeknu vám zase nějaké moje poznatky k tomu autu, co na to říkám, jak se mi to líbí, nelíbí a tak dále, jak jste u mě zvyklí. No, tak jak jsem si dělal sranu z těch podhuštěných pneumatik, tak vám můžu říct, že hledám marně tady někde v okolí benzinku, abych ty pneumatiky aspoň trošku dofoukal, protože s tím autem se téměř nedá jet. Hlavně já u toho auta pořádně nevyzkouším, jak sedí na silnici, jak se chová podvozek, protože když za to vezmu, tak se to různě kroutí pod zadkem. Ty pneumatiky jsou zimáky, tak to znamená, že měkčí směs, zároveň co, tak jsou úplně měkký, a s tím se fakt nedá vůbec jet. Každopádně zkusím to aspoň někde dofouknout, ať se můžeme pořádně svíst, ať ta prohlídka má nějakou úroveň a můžu klientovi říct veškeré informace o tom autě. Tak máme tady novou dobu, přátelé. Vy, když si chcete dofoukat pneumatiky, tak i za to se v Německu dneska už musí platit, což samozřejmě jako je asi pochopitelný, za všechny služby se nějakým způsobem platí, ale musím říct, že jsem to ještě asi nikdy neviděl. Na druhou stranu musím říct, že ten systém foukání pneumatik je tady vychytaný, vy si nastavíte, hodíte tam peníze, nastavíte si, kolik tam chcete baru, já jsem tam dal 2,5, aspoň tam aspoň něco je, tady máte čas, který utíká, já vám to ještě natáčím, takže aspoň ubírám si tím ten svůj čas. Teď si sundáte si čepičku, nasadíte a všechny kola nafoukáte na tu požadovanou hodnotu, kterou si tam zadáte. Jo, vidíte, 1,3 baru, jako s takovým pneumatikama vás nechá jet, to je úplně jako neskutečný. No, v některých autech, v autobazarech se nesmíte ani dívat pod pod stínítko. Bohužel ne všechny lampičky držejte, jak mají, a můžu vám říct, že tohle se úplně nestává, jako, že bych tyhle ty věci, to auto je fakt opoužívanější, než by úplně mělo být. Kdybych neviděl ten nájezd, tak bych tomu autu klidně typoval nějaký nájezd zhruba 200 000 km, protože ty auta v tomhle nájezdu vypadají mnohdy opravdu o hodně lépe. Už mě prodávající naháněl telefonicky, kde jsem, tak jsem mu říkal, že jsem ještě dofoukával ty pneumatiky, který bohužel on neudělal. Jak jsem říkal na začátku, no, můžete si koupit trojkovýho Superba Passata B8 nebo třeba takovýhle Ečkovýho Mercedesa. No. Ale jako já osobně, kdybych asi nejezdil tolik kilometrů, kolik jezdím, tak bych možná jezdil klidně fakt v tom Ečku, ale v odlučněném Ečku, který má minimálně aspoň ty dvojitý okna vepředu a tak dále, protože budete se divit, ale Arteon je o hodně lépe odlučněné auto než Ečkový Mercedes. Bohužel je tomu tak, i v Mercedesu se šetří, a já proti tým autům nic nemám, mě se s nima jezdí moc hezky, ale v tomhletom směru mi dává větší smysl zatím Arteon, ale na druhou stranu prostě ty Ečka s 2 litry jsou velmi spolehlivý auta a někdo si myslí, že Mercedes je extrémně nákladný na opravy, ono tomu tak úplně dneska už není. Myslím si, že pokud to nebudete vyloženě v autolizáku opravovat, tak si myslím, že ta údržba se dost blíží cenovkám koncernu. Ano, koncern je stále levnější. Na druhou stranu prostě ta prestiž a řekl bych, že možná i materiály jsou přece jenom v tom Mercedesu ještě o něco lepší. Tady je spíš nějaký drifter. Volant napravo a svařený diferák. Hodně zajímavý. Vršek motoru čistý, bez úniku nějakých provozních kapalin, bohužel ke vstřikovačům se u těch moderních aut dostává čím dál tím hůř. Co určitě doporučím klientovi, tak vyměnit olej, tyhle ty motory už nemají. Měrky,
A co tak vidíte, že tady něco žilo v motorovém prostoru. Je tam trošku, no, jak to říct slušně, trošku je tam nasráno na tom filtru, ale jinak vypadá to dobře. Co tak mám zakázaný si auto zvedat, bohužel pán mi to úplně nedovolil, ale aspoň si pod to lehnu. Překecal jsem ho na tu karimatku, že si tam proto prostě aspoň lehnu, základně nějak kouknu. Ale co tak, funkční klima, všechno tady nějakým způsobem funguje. A jo, jako technicky to auto asi s tím nemám nějaký problém, jenom spíš ta estetika, záleží, jak moc na to klient bude citlivý, protože samozřejmě každý ty měřítka má trošku jiný, ale já asi bych volil raději něco jiného, protože přece jenom za tuhle tu cenovku, 24 000 euro, už bych chtěl od auta víc. Úplně jsem zapomněl říct zásadní věc a tou je, že za jízdy nešel cítit žádný smrad z klimatizace, ani pes, ani kočka, ani cigarety, nic, je to čistý, takže nejspíš opravdu bude stačit, že auto pořádně vyčistí. Není smradlavý vevnitř, bych řekl poměrně vonavý a bude potřebovat hodně péče. Hodně péče, co se týče rozleštění, zadní kotouče s deskama, zadní pneumatiky. Jako jak říkám, auto není špatný, ale je to takový prostě rodinný kombík, který se využíval naplno a za ty peníze bych se asi hodně rozmýšlel, jestli do něčeho takového bych já osobně šel. Jinak slyším toho majitele BMW. Je pravda, že dneska je úplně optimální počasí na to jezdit v klidu s BMW, který má svařený diferák, protože na suchu si myslím, že by to byla celkem vražda toho diferáku. Jedna z nejdůležitějších částí podvozku je, vzhledem k tomu, že jsme tady měli nějakou ranu na zadech, tak samozřejmě zadní část vozidla. Vidíme, že nejspíš použili nějaký nárazník, který neměl díru natažný, takovým způsobem to tady vyřezali a ten nárazník je novej nejspíš. No. Vzhledem k ty cenovce si to myslím, že mi tady nikdo nepřijede nohy, jak tady ležím pod tím autem. Filtr dle diagnostiky v pořádku, i dle pohledu. Řekl bych, že ze spoda to auto vypadá tak nějak normálně, jak jsme zvykli u Eček. Ty podvozky jsou, tak jak u Audi, u BMW, velmi odolné, vydrží hodně dlouho. Opravdu, vzhledem k tomu, že tam použitých spoustu hliníkových dílů a tak dále, tak prostě hliník pouze oxiduje, nějak extrémně nerezné, jako klasická ocel. Výfuky klidně, co vídám u těch aut, 15-20 let, není žádný problém, aby vydržel. To zda je vůz osazen vzduchovým podvozkem, poznáte vždycky podle tlačítka. Zde tady máte pouze tlačítko na 360-kový kamery, takže vzduchový podvozek na tom autě není, ale pozor, to, že tam není vzduchový podvozek, ještě neznamená, že zadní část vozidla není na vzduchu, protože v zadní části jde vidět měch nebo dovidět měchy, to znamená, že zadní část je vždycky u kombíku, u Eček na vzduchu. Protože samozřejmě, když to auto naložíte, tak aby z nějakých bezpečnostních důvodů a tak dále, aby mělo nějakou rozumnou výšku stále, tak vzadu jsou měchy a udržují právě to auto vysoko. Co se týče nějakých dalších věcí, tak máme tady dost odrbaný přední nárazník, asi nějaký parking a jinak nic, žádný únik provozních kapalin, nic tam není. Vypadá to všechno solidně. Já nevím, jestli tam jak dostanu s tím telefonem, je to vždycky trošku s tím bojuju, protože není to úplně jednoduchý, ale jako na rovinu. To auto klidně ty kilometry, těch 120 000 km mít může, ty podvozky jsou velmi odolné, řekl bych, že téměř nikdy do 200 000 km s tím nebývají problémy, dokonce znám pár kousků, který jezdí, mají na to 300 000 km, krom toho, že trošku padají rychleji měchy vzadu, tak nemají na podvozku žádný problém a jak říkám, potvrzuje to, že opravdu Ečkový Mercedes je velmi odolné auto, řekl bych, že až nadprůměrně na dnešní dobu spolehlivé, ne každému se líbí zadní světla na kombíku, mě asi taky úplně moc ne, ale řekl bych, že ty pozitivní věci zde převládají oproti těm negativním. Tak, já už jsem na cestě na další auto. Musím říct, že na to další auto se nesmírně těším, protože až to uvidíte, tak pochopíte proč. Mnoho z vás se mě ptá, jak je to s dovozem. Obvykle je to tak, že si klient najde nějaký auta, pošle nám je, my si to s ním probereme, řekneme co a jak a následně se dohodneme, které z těch aut provoláme, zajistíme veškeré informace, které je možné zjistit a pokud
i ty informace jsou v pořádku, všechny, které zjistíme, tak řešíme termín prohlídky fyzické v Německu, nebo v České republice samozřejmě. Fyzická kontrola proběhne, jako dneska proběhla, já klientovi posílám veškeré fotografie, vždycky tam je hromada fotografií, 40-60 fotografií, ke každý nějaký komentář prostě, co je tam za problém a tak dále, doufám, že mě aspoň trošku vidíte tady v tom tunelu. A ve chvíli, kdy klient všechno dostane, tak mu k tomu napíšu i, která z těch věcí, kolik ho bude stát, to znamená třeba, já nevím, výměna oleje a filtru u toho Mercedesu, tak píšu cenovku 6 až 8 tisíc korun. Samozřejmě bavím se o nějakých cenovkách v normálních servisech, ne v autorizáku. V autorizáku ty cenovky budou mnohem dražší. Určitě doporučím tomu klientovi u tohle kousku vyměnit olej v zadním diferáku, vlastně v jediném diferáku, který tam je, a zároveň olej v převodovce. Obvykle cenovka tady těch úkonů, zase mu k tomu napíšu zhruba 15 až 20 tisíc korun, k tomu zadní pneumatiky, tam záleží, jakou značku si koupí a tak dále. Sepíšu mu všechno, co ho čeká, a on mi potom zavolá a řekne mi, hele, mám o to auto zájem, nemám o to auto zájem, já mu řeknu tomu ještě nějaký svý pocity, co si o to myslím. Samozřejmě nikdy neříkám klientům, jestli auta mají kupovat nebo ne, vždycky je to na nich. Takže já jdu na další auto, jo, a potom, když tato kolečko celý proběhne a dohodneme se, že to auto kupujeme, tak řešíme samozřejmě smlouvy, kdy dostane klient veškeré smlouvy na e-mail, uhradí platbu a ve chvíli, kdy má prodávající peníze na účtu, tak pro auto posíláme řidiče s vlekem, aby to auto dovezl do České republiky. Tak jsem vám to aspoň trošku takhle přiblížil, abyste věděli třeba, kdo by měl zájem o dovoz vozidla s náma. Primárně, co tak nejdůležitější pro nás rozhodně je ta důkladná, velmi důkladná kontrola, abyste vy tak věděli, co kupujete. Tak přátelé, jsem na místě a jsem tak nadšený, že vám to všechno musím natočit. Mám to dovolený teda od pána prodávajícího, že se můžu natočit. Jde vidět, že pan má styl. Dívejte se, s čím tahá auta. To je první věc, co vidím. Když tohle vidím, tak jsem moc rád. Na vleku má tuhle hezkou pandu. Spousta lidí opovrhuje tohletou značkou, tímhletím autem. Naopak, já tyhle auta mám moc rád. Co se týče toho stavu, tak krom toho, že někdo možná z nervů prokopl tady dveře, tak vypadá to dle nějakých prvních poznatků hezky. Ale teď, co vám ukážu, na co jsem přijel. Tak to je vončo. Pan je sběratel, má tady krásný kousky, SLO není na prodej, on vlastně skoro nic není tady na prodej, ani dokonce Porsche není na prodej, ale my dneska prověřujeme tenhle ten kousek. Starýho mamuta z roku 91, 5 kilo benzín, 8 válec, je to pro mého kamaráda Andrej, zdravím tě, je to další auto, které pro něho prověřuju. Nemůžu říct úplně, že je to sběratel, ale spíš bych řekl, že je to milovník právě takovýhle aut. A já se mu vlastně vůbec nedivím, protože tohle auto je označováno a musím říct, že možná trošku i jako správně, jako jedno z nejlepších aut vůbec, který kdy bylo vyrobeno. Úžasný auto. Prověříme si ho, nastartujeme si ho, máme studený start, bude všechno. Pojďme si užít společně tuhletu prohlídku. Přátelé, tak pojďme si poslechnout 5-litrový 8-válec. Mimochodem, tyhle ty motory jsou velmi spolehlivé. Jediné, co je občas trápí, tak je nějaký drobný únik oleje kolem ventilových vík, ale jinak ty motory jsou fakt dobré. Start za mě naprosto bez problémů. Řekl bych takový standardní, jak jsem zvyklý od těchto motorů. A teď nám to malinko tady pocukává. Tento malinko zakřik. Jdeme s autem vyjet ven, ať si ho pořádně ukážem. Slyšeli jste, viděli jste sami, studený start relativně OK, ale co mě trošku trápí, tak ten motor, když spadne do volných běžných otáček, tak neběží úplně plynule, což se mi trošku nelíbí. Je tam
slyšíte nějaká přidřená, možná posilovač horší. Ale co, tak určitě, co bych chtěl říct, tak trošku mi mrzí, že pan tomu přidával, protože kdyby tomu nepřidával, tak si myslím, že ten motor by běžel, jak se říká, trošku jako pumpa na sračky, no. Uvidíme, jak to poběží teďka. Jak slyšíte, tak opravdu nějaký klatky jsou tady trošku hlučnější. Teďka to tady stojí už na volnoběh, se to chytlo. No, proto jsou důležité ty studené starty, protože samozřejmě ten motor se zahřeje a pak začne nějakým způsobem rozumně spalovat a už neslyšíte ty věci, které jsou právě důležité, když to auto je studený. Co se týče lakování, tak auto jsem si obcházel důkladně, jsou lakované oba dva přední blatníky, nevylučuju úplně, že nebyla sundávaná i kapota, protože když se pojám na kapotu a pojám se na ten lak, tak ten lak není úplně dokonalý. Asi vám to úplně neukážu, ten telefon to nevezme, ale prostě nějaký drobný denty na tom laku jsou. Já tyhle ty auta mám moc rád. Nevím, jestli to víte, ale největší zajímavostí tohle auta za mě teda aspoň je, že v takovémto autě se zabila princezna Diana, ale dajela v nějaký S320, S350, něco takového, teďka to přesně úplně nevím. A vyšetřovatelé zjišťovali, proč vlastně umřela, tak zjistili, že vzhledem k tomu, jak to auto je bytelný, jak je obrovský, tak ona vlastně vzadu vůbec umřít neměla. Umřela jenom z jednoho prostého důvodu, a to, že to auto, v kterém jela, tak bylo původně jako nové, hodně bourané a vařené. A právě protože bylo vařené, tak ta deformační zóna nebyla tak dobrá a stalo se, co se stalo. Bohužel, já vždycky říkám, že takový osud je to věc, kterou máme každý trošku předurčenou, ale prostě tahle ta skutečnost byla. Motor se mi vůbec nelíbí, jak zní, jako já vím, že to vyřeší pár asi nějaký věc, to spíš nejezdí, ale jako není to úplně, slyšel jsem už lepší osmiválce. Co je za mě úplně zásadní, tak je ta převodovka, protože tyhle ty převodovky musí řadit naprosto bez problému. Největším problémem těchto převodovek je, že nejsou na ně téměř náhradní díly a strašně špatně se opravují. A dalším problémem tohle auta je, že musí proběhnout opravdu velmi důkladnou kontrolou. Není to úplně levný auto, cenovka atakuje, myslím si, že zhruba 500 až 600 tisíc korun. Nechci teďka úplně tady nějakým způsobem zavádět, ale myslím si, že něco takového to je. A to auto prostě musí být výborný za tuhle tu cenovku. Problém Mamutu je trošku ten, že jsou různě poslepovaný z různých vozů a tak dále a najít kus, který je původní, je fakt dneska kunšt sehnat. Oba dva blatníky přední dělaný, zbytek jsem se ještě nepodíval pořádně, protože jsem měl pořád zavřenou kapotu a je ještě lakovaný zadní blatník, dokonce tady v té hraně trošku jde vidět nějaký drobný přechod barvy. Jinak, co se týče odstínu a takhle, nasvěcoval jsem si to pořádně baterkou, lampou, vypadá, že to je hezký, že není to nějak jako zbastlený. Dokonce na tom blatníku zase sem tam jde vidět takový ty vady na laku, na který jsme prostě v Německu od těch lakírníků trošku zvyklí. Není to nic, že bych si zasedl na Němce, ale prostě mám pocit, že ty šikovný český ručičky jsou dobrý lakírník v Čechách, je prostě lepší lakírník než prostě v Německu. Nechci se nějak povyšovat, ale spíš to říkám z toho důvodu, jak ty auta vídám. Prostě když se podíváte, tak jsou tady různý takový denty, který spíš tohleto vzniká, když se to auto rozlešťuje a nedostatečně se očistí. Když jsem mluvil o tom úniku oleje kolem ventilů V, tak přesně tady tohle jsem měl na mysli, na co vám teďka svítím. Na druhé straně je to o trošku lepší, ale ta pravá strana z pohledu řidiče je opravdu trošku horší a, jak jsem říkal, bude potřeba určitě přetěsnit. Já si to auto jdu ještě důkladně prohlídnout, omlouvám se, nebudu asi toho úplně tolik natáčet, protože je to pro mě trošku nestandardní dneska, já tyhle auta nedělám každý den samozřejmě, ačkoliv v poslední době dělám hodně youngtimery a tyhle ty starší auta, tak je pravda, že Mamuta jsem dělal všeho všudy, je to třetí auto, který dělám a potřebuji se na to fakt důkladně soustředit, tak abych nic neopomenul a pro klienta jsem dovezl fakt hezký kousek. Jak jsem říkal, to auto je potřeba projít kousíček po kousíčku, tady může vám připadat, že ta barva je stekla. Ale bohužel, nebo bohu dík za to, že jestli to pořádně poodhrnete, kouknete se pod to, tak vidíte původní sváry. Takhle přesně to má vypadat. Jako je to taková mravenčí práce trošku, protože hledám věci, které tady samozřejmě být nemusí, ale musím to všechno prohlídnout, prověřit. Je to občas trošku drbačka, no. Přiznám se, že dělám hrozně rád tahle auta, ale na druhou stranu je to obrovská zodpovědnost, protože
jak říkám, prostě tyhle ty auta už člověk dneska pořádně nevídá a ta práce přece jenom kdysi byla trošku jiná než dneska prostě, no dneska se ty věci dělají už trošku jinak. Já to jdu zase nasít zpátky, jenom jak teďka to akorát nechci dělat během, jo už to tam mám. Vždycky je potřeba to dát zpátky tak, aby to bylo jako původní, super. No musím každý kousek po kousíčku, abych eliminoval jakýkoliv nějaký větší nehody a podobné věci. To auto je opravdu naprosto dokonalé. Podívejte se na ty maličkosti, ty detaily, z jakých to auto je vyrobený. Když se podíváte tady třeba jenom smáčknete otvírací tlačítko a vyjede vám jazyček, kterým potom pohodlně můžete dát pátý dveře dolů. Jako to jsou takové prostě věci, které dneska jednoduše u těch aut nemáme prostě. Dneska se na těch autech šetří, dneska nějaký výjížděcí antény a podobné věci, které prostě z toho auta dělají úplnou absolutní prémiovku, tak dneska bohužel, dneska tak antenky vidíte u těch vládních speciálů maximálně a tak dále, ale je to krásný. Je to radost prohlížet. Samozřejmě asi se není potřeba vyjadřovat k pneumatikám, ty jsou starý, vzorek horší, takže určitě doporučím budoucímu majiteli, aby ty pneumatiky vyměnil, protože samozřejmě auto je obrovský, takže asi nebude úplně jednoduchý se nějakým způsobem roztočit. Na druhou stranu byla by to asi úplně škoda. Myslím si, že na takový auto prostě patří nějaký pořádný pneumatiky, který v případě něčeho prostě podrží. Co se týče toho, tak ještě mě trošku zmátlo. Chtěl jsem vám to ukázat. Dokonce nějaké stejkance trošku jdou vidět i tady na té straně, když se podíváte, to jsou prostě takový, vidíte to tady. Ty malé detaily, tady jsou ještě trošku, ale když si to proměřuju, tak jsou tady úplně jakoby drobné hodnoty. Já jsem si dokonce myslel, že tohle je nějaká koroze, ale to je jenom nějaké zamalování, zaretušování. Vypadá to krásně. Musím si zajít na nechty, protože jsem si polamal všechny nechty o to těsnění. Dělám si srandu, ale fakt jsem si dolamal nechty. Sundal jsem si všechny těsnění a vypadá to všude původní ty sváry. Lakování v pořádku, pokud i ze spoda to auto bude dobrý, tak není vůbec co řešit. Líbí se mi, kde se dolívá voda do ostřikovačů, taky není to úplně obvyklé a tady nám trošku vylízá ta stříbrná lišta nebo chromovaná lišta. Půjdeme se asi s autem svíst trošku, uvidíme do jaký míry to bude možný. Kladky se trošku sklidnily, ale pořád a hlavně co, tak ten motor trošku kolísá, nejspíš nějaká klapa sání, těžko říct. Těžko říct. Co se týče oken, všechna okna, kromě čelního skla, jsou původní. No, a teďka asi ten největší okamžik. Tak, trošku silněji. Víte, co vás překvapí, když do tohle auta vlezete? Já trošku tady uberu malinko foukání. Nevím teďka úplně jak. Že se tam trošku vyzná, to je malinko problém. No nic, tak to asi bude foukat takhle, jak to fouká. Jo, už jsem to ubral. Co vás překvapí? Jak to auto je naprosto obrovský. Úplně vás celýho obklopí. Jako to je fakt pořádný kus auta. Já jsem takovýhle poslední pocit měl, když jsem řídil karosu. Prostě, že jsem vlezl do takhle obrovského auta. Vůbec se nedivím, že to auto je tak oblíbený na celosvětovém trhu, protože opravdu tohle je v té době absolutní vrchol luxusu. Málo kdo ví, že vůbec tenhle ten mamut, když vyšel, tak bál se vlastně, Mercedes tak trošku bál toho, že to bude absolutní propadák, ale to auto, jak asi jistě víme všichni, tak rozhodně propadák nebyl a myslím si, že do dneška má zaslouženě hromadu fanoušků a já doufám, že se teďka půjdem svíst, protože já už se to prostě nemůžu dočkat. 5-litrový motor má 240 kW. Atmosférický benzín, takže určitě nečekejte, že to nějak extrémně pojede, ale o tomhle tohle auto vůbec není. Je pravda, že trošičku kazí dojem to neoriginální rádio. Na druhou stranu, myslím si, že dneska je plný eBay originálních rádií a dají se sehnat poměrně jednoduše, takže úplně zas takovou nevýhodou v to neviděl. A víte, co na tady těch autech mám úplně nejradši? Tu vůni toho benzínu. Já nevím, jak vám, je to připomíná až trošku jako marcipán nebo něco takového sladkého. Neskutečný. Tohle prostě dneska už neucítíte. Kdybyste náhodou někdy hledali tlačítko na ovládání volantu, tak tehle tapáčku dáte dolů.
nastavíte si volant, jak potřebujete, dáte zpátky, můžete frčet. Přátelé, já jedu sám, chápete to, ten borec mi normálně pustil samotnýho. Neskutečný frajer, opravdu férovej, rovnej, prostě všechno mi ukázal, co o tom autě věděl. Mně se to auto líbí zatím, líbí se mi přístup prodávajícího. Zatím samý dobrý informace. Přátelé, už jste se někdy plavili po asfaltu? Tak přesně takovýhle pocit já z toho auta mám. Navíc ten znak vepředu, to je prostě věc, která už dneska není na těch autech. A je pravda, že v té době se to celkem drhalo z těch aut, ale vypadá to krásně. Co si teda myslím, tak myslím si, že je zaseknutá nějaká klapa topení, protože to auto úplně neskutečně topí. Je mi tady hrozný vedro. Převodovka, řekl bych, že v rámci nějakých mezí řadí celkem dobře, ale nevím, jestli bych úplně tam měnil ten olej v té převodovce. Přece jenom ke stáří toho auta jako malinko si lehce pocukává, řekl bych, že bych, nebo já bych si asi představoval, že malinko plynulej řadila, ale nemám zatím pocit, že by byla úplně před smrtí. Jak jsem říkal, je trošku problém v tom, že prostě na tyhle ty převodovky nejsou náhradní díly. Takový krásný sametový zvuk z přední části vozu od motoru. Úžasný. Fakt radost jezdit. Jestli vám to nebude vadit, já na chvilku odložím telefon a přestanu mluvit a budu vnímat a užívat si jízdu s tímhle autem. Přátelé, slyšíte to? Ne, neslyšíte? Já taky ne. Je tady úžasný ticho v tom autě. Jediné, co slyšíte, takže si v přední části bublá osmiválec. A vy nechcete jet zpátky do bazaru, protože s tím autem se prostě jezdí úžasně. A převodovka je taková, no, malinko horší, teď při projezdu po nějakých nerovnostech mi malinko poklepávala levá přední strana, koukneme ze spoda, co tam najdu. Ale takovejhle další kousek si myslím, že budeme horko těžko hledat. Bude potřeba trošku vyvážit kola, samozřejmě. Je tady určitá možnost, že to může být od poloos, protože to dělá spíš v tahu, ale já bych zkusil první raději vyvážit kola, je to přece jen ta levnější varianta, ale přátelé, to auto, to je, s tím autem prostě chcete jezdit. Já bych s takovým autem chtěl jezdit do Německa na prohlídky, to je prostě, to je dálniční kočár tady. Jako líbí se mi ty budíky, jak vám to ukazuje spotřebu, ukazuje vám to prostě veškerý důležitý údaje, tlak oleje, prostě teplota vody, prostě fakt všechno, co od toho auta potřebujete a co chcete. No, asi je možná čas se zamyslet, jestli se něco podobného nepořídit. Ale pozor, když se mamu nasere, tak za to umí pořádně vzít. Neskutečný. I tohle auto umí jet pořádně. Další velkou slabinou těchto aut je samozřejmě koroze. A co bychom řekli tady k tomuhle podvozku? Hele, aspoň se vám to snažím trošku natočit, ale není to úplně jednoduchý. Ale můžu říct zatím, že vypadá jako nadmíru dobře. Troufám si říct, že to patří k těm nejlepším mamutům, co jsem ze spoda vůbec viděl. Co ale budoucího majitele určitě čeká, tak je přetěsnění gufera na poloose, protože jak diferák, tak i kolem toho gufera je tam dost mokrý, takže 100% tady tohle a no, zatím nic dalšího tak důležitého špatného úplně nevidím. Bohužel bez úniku oleje nemáme ani motorový prostor. Vypadá to nejspíš na místo mezi motorem a převodovkou. Úplně dokonale se tam dostat nemůžu, takže 100% to úplně neřeknu. Co bych ale řekl určitě, tak u toho SK je obrovskou výhodou podvozek oproti novějšímu S-ku, takzvanému motylkovi. Přece jenom tady ten podvozek v uvozovkách je jednodušší systém než úplně ty ABCčka u těch novějších aut, které jako samozřejmě, když fungují, tak jsou super, ale ve chvíli přestanou fungovat, tak lítají statisíce.
A jak vidíte, tak se asi nebude jednat úplně o malý únik, protože toho oleje je tady všude poměrně dost. Bude potřeba to určitě vyřešit. Jak jsem říkal, tyhle ty motory, snad jediná věc, co se pořádně trápí, tak je právě problém s únikem oleje. Jelikož dělám prohlídku už 2 hodiny a byl za mnou prodávající, že by taky chtěl jít domů, protože jsem mu slíbil, že dneska ta prohlídka bude rychlá, on dneska úplně neměl čas na mě. Nakonec si čas udělal, tak díky bohu za tyhle dary, ale já musím říct, že úžasný. Úžasný. Znova jsem si připomenul, jak může vypadat kvalita v 90, jak může vypadat pohodlí v těchto letech, jak vlastně, jak se říká, nejspolehlivější auto v uvozovkách všech dob, jak se mu trošku přezdívá, takže úžasný. Opravdu, zase to budu říkat, zase se budu opakovat, ale kupujte si tyhle auta, dokud jsou. Přijde mi, že vzhledem k tomu, jaká je v tomhletom autě hodnota, tak dát za tohle auto 500 000 korun mi nepřipadá tak úplně strašný, jelikož ta cena už nikdy nepůjde dolů a pokud koupíte dobrý kousek, tak se to i hezky zhodnotí v budoucnu. Každopádně je to úžasný. Líbí se mi ta jednoduchost a zároveň obrovská kvalita a zároveň to úžasný pohodlí. Prostě sedím tady doma jak na gauči a úžasný. Já si myslím, že asi nebude moc důvod, proč by to klient neměl vzít. Nějaký úniky oleju, to jsme asi trošku čekali, něco poklepává na přední nápravě, tam malinko je chycený čep na levý straně. Uvidíme, musí se to hlavně vyvěsit pořádně, zatáhat za pajcer, uvidíme, jestli která strana, co tam vlastně je trošku chycený. Ale to jsou takové věci, které u těch těžkých aut je potřeba s ním trošku počítat. Zároveň nějaký pneumatiky, takový prostě maličkosti u toho auta. Jo, opravdu, pokud tohle auto někdo kupuje, tak asi takovéhle věci úplně nemůže řešit. Pokud budeme hledat úplně dokonalý kousek, tak si myslím, že půjdeme s cenovkou ještě trošku výš. Každopádně tohle za mě je dobrý kousek. Nemám s ním nic, jakoby úplně nějaký větší problém. Nezjistím úplně, jestli do toho auta teče, občas jim teče do kufru a tak dále, ale to auto samozřejmě stojí v garáži, takže tohle to úplně nezjistíme. Ale věřím, že jsem zjistil, mohl zjistit všechno, co šlo. Kufr, vana kufr, čistá, nosníky ze spoda, z vrchu. Fakt hezký auto. Děkuju moc, jestli jste to dosledovali sem, protože musím říct, že takhle přesně vypadala mamutí jízda v 90. letech. Radost jezdit. Přátelé, a radost prověřovat. Děkuju moc, že to pro vás tady můžu dělat a opatrujte se, mějte se rádi, buďte na sebe hodní, protože jsme tady jenom chvíli na světě a myslím si, že je škoda zbytečně se nervovat kvůli blbostem. Opatrujte se, hlavně co, tak nekupujte špatná auta, protože život je příliš krátký na to, abychom jezdili právě ve špatných autech. Ahoj.